Tak vzhledem k tomu, že jdu pozdě, takže se s vámi přivítám potom, ale nestíhám, protože jsem to tady třikrát objížděla, abych někde zaparkovala a netuším, jestli mě slyšíte. No teď už tady jdu tak rovinku, takže vítejte u dalšího vlogu. Dneska podle mě už je den 10. A já jdu akorát za holkama, protože tentokrát opravdu jdu poslední, ale jela jsem z práce přes celé město, takže to mě musí omluvit a ještě jsem teď třikrát objížděla, abych někde zaparkovala a jdeme teda do mexické restaurace. Už se na to těším, jsme dlouho nebyli a já už jsem tady, takže uvidíme se pak. No, tady jsem šla špatně, já navigace, to není úplně dobrý parťák, takže teď jsem se už musela zeptat nějakého pána tady. Jdu možná trošku rychle, jsem zadechaná, ale už tam všichni sedí, už mají objednáno, takže já už mám taky hlad, takže bych tady měla být asi, jo, už to vidím, tak jdeme. My jsme teda s Touškem doma. Akorát jsme se teď byli projít, je něco okolo 10:30. A dneska to je zatím teda hodně kratoučky tady. Nevím, jestli jsem se vůbec s váma přivítala, ale asi jo. Touši, co děláš? A aby to nebylo jenom, že jsem se jako dneska někam vydala s kamarádkama, teda, nebo takhle. Byli jsme v mexické restauraci, podle mě Los Andelados, nebo něco takového. Počkejte, já to tady někde budu mít. Byli jsme teda v restauraci v Las Adelitas a bylo to fakt jako výborný. Já jsem měla enchiladu a holky měly burrito kuřecí a pak jsme se šli ještě projít jenom jakoby tak jako po Václaváku, po Staromáku. Já tam teda za posledních pár dní byla, asi už asi po čtvrtý, ale kamarádka to ještě neviděla, tak jsme se tam šli podívat s ní a pak holky jeli domů a já teda taky. A aspoň se vám tady do toho videa ještě chtěla dát nějaký, já tam nějak hrozně jako dole tu kameru. Chtěla jsem vám dát aspoň nějaký tipy na seriály, protože si myslím, že v momentálním období je to úplně ideální, když jako člověk nikam nemusí a chcete se tak jako zachumlat a být v doma. Tak jsem si tady sepsala pár seriálů, už tady mám sepsanou nějakou dobu, abych na nějaký nezapomněla, co už jsem viděla dřív. Mám jich tady 9. A protože vlastně už jsem podle mě natáčela video nějak v květnu nebo v červnu, takže tady mám zase jakoby jinačí, aby to nebylo pořád stejný. A mám tady teda seriál Baby. Je to italský seriál a já jsem na to teda koukala v italštině. Má to myslím, že 2 nebo 3 série. Je to o vlastně prostituci na střední škole. Pak tu mám další, to je teda film na Netflixu a jmenuje se to Anelka, nepochopený střelec. A to je vlastně o fotbalistovi, který měl neskutečný talent a bohužel neměl úplně asi štěstí na dobu a na to, jak se mluvilo o hráčích, ale super taky film. Já jsem na to teda koukala v originále a teď nevím, jestli to je ve francouzštině, protože on je podle mě Francouz a podle mě to asi ve francouzštině. Pak Emily in Paris, to si myslím, že jsme asi už viděli všichni, to byla taková klasika. Pak tu mám Playbook, vítězné strategie. Vlastně každý díl je o nějakým jiném trenérovi, ať už je to z fotbalového zákulisí nebo třeba z tenisu, myslím, že tam bylo i něco o golfu. To bylo fajn. Pak tu mám poslední představení, to je teda taky o ze sportovního prostředí, ale je to tentokrát o basketbalistech. A je to vlastně o tom, o Chicagu a vlastně jak Michael Jordan, jakoby, myslím, je to, doufám, že o Michael Jordanovi. Jo, je to o Michael Jordanovi a vlastně o té nejlepší éře podle mě Chicaga i teda jeho. Pak tu mám Peaky Blinders, to jsou vlastně gengy z Birminghamu.
To bylo naprosto neskutečný, na to jsme koukali společně s Honzou a úplně jsme to doslova jako žrali, ten seriál, to bylo fakt jako wow. Další seriál tu mám Marcella, to je taky dobrý seriál, taky jsem ho zhltla doslova, protože to bylo úplně neskutečný, přišlo mi, že co díl skončil, tak člověk musel koukat na další. Pak tu mám Proces, to už si úplně nepamatuju. A je to taky italský seriál a je to zajímavý, je to napínavý, má to teda jenom jednu sérii, ale taky jsem to zhotla teda jako doslova. Tady to na to jsem teda nekoukala v italštině, ale koukala jsem na to v angličtině, ale taky úžasný seriál, doporučuji určitě. A pak tu mám ještě dva, a takže nakonec jich bude 10, pak tu mám Faudu. Tak to je momentální věc, na kterou koukáme s Honzou. Chtěli jsme na to koukat oba, ale já jsem ho on mě předběhl, protože jel na nějaký zápas a neměl na co koukat v autobuse. Takže jsem ho pak doháněla a pak jsem ho zase předběhla já a teď mě zase předběhl on, takže už na to koukáme každý sám. Ale to je teda neskutečný a přesně to je tak ten typ seriálu, fakt kde jakoby to skončí a musíte vidět aspoň první 10 minut dalšího dílu, protože to vždycky skončí tak prostě napínavě, že jako nejde odolat tomu. A jako poslední tu mám Crown, korunu, a je to vlastně o britské královně. To je taky naprosto úžasný. Myslím, že ta čtvrtá má to 4 série, si myslím, buď nechci vám lhát, ale buď to má 3 nebo 4 série. A vlastně v té poslední série je i princezna Diana. Takže to bylo takový zajímavý, jak vlastně vidět, jak to manželství s tím Charlesem asi fungovalo a jak to vlastně tam jakoby ve skutečnosti je, no. Nevím, jestli to je úplně celý jakoby nějak jako podle skutečné události nebo podle pravdy, možná si něco upravili, aby to prostě jakoby navazovalo jim s tím seriálem, ale je to taky, je to zajímavý vlastně, jak to funguje tam a tak, no. No. A to už. Mě už tady chrupká, viď? Řekni, mamka už se mi vrátila konečně. Viď? Jo, děkuju. No nic. To bude pro dnešek všechno. Bylo to dneska takový... bylo to kratší. Nevím, nějak jsem dneska nestíhala, ráno jsem ještě zaspala o hodinu. Takže jsem si tak jako ráno, včera večer jsem si tak jako plánovala, jak by ten dnešní video mohlo probíhat a nakonec se mi to úplně vymklo z rukou a prostě natáčím tak, jak to šlo. Takže i na sraz s holkama jsem přišla asi o půl hodiny později, protože jsem stála úplně dneska v šílený koloně a ještě jsem pak nemohla najít parkování, takže jsem to musela třikrát objíždět to místo, takže nakonec jsem teda zaparkovala, díky bohu. A prostě každý den to nevyjde podle vašich plánů, no. Ale zítra máme pátek. Honza je momentálně pryč a zítra se nám večer vrací po zápase. A vypadá to, že o víkendu asi půjdeme kupovat stromeček, takže bude zase taková vánočnější videa. A já se chystám zítra na to další cukroví, protože teď vlastně ty dva dny jsem nedělala nic, protože včera jsem přijela taky později a byli jsme jako s Honzou, než dneska odjížděl a dneska jsem přijela teď asi okolo 10. až, takže to už bylo u rodičů a my ho pohlídali. Doufám, že jste si i tak dnešní video užili a doufám, že vyzkoušíte nějaké moje tipy na seriály, co jsem vám tady dneska řekla. Popřípadě, když si máte nějaký vy, tak určitě mi dejte vědět do komentářů. Protože ono na tom Netflixu se vám pak jako toho občas nějak moc nezobrazuje a spíš se vám ty seriály nějaký opakujou. Takže určitě budu ráda za nějaký tipy. A budu ráda, že mě začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo popřípadě tady dole na YouTube. A uvidíme se zase zítra.